přejeli jsme na další místo a jdeme k takovým jezerům a jmenuje se to Zelenci. Takže teď jdeme takovým lesíčkem, jenom kousek od parkoviště a uvidíme, co pěkného nás tam čeká. Naše další zastávka jsou jezera Lago di Fucine. Parkování tady stojí 5 euro, ale kdybyste chtěli ušetřit, tak můžete zaparkovat trošku níž a tam je to zadarmo. Ve Slovinsku jsme nenašli pořádnou pizzu, lasagne, tak jsme si zajeli do Itálie. Parkování tady pod Peričníkem stojí 5 euro a může se tu stát maximálně 2 hodiny a platí se to tady v té chatičce pouze cashem. Nicméně 2 hodiny úplně bohatě stačí na zvládnutí Peričníku i vodopádu nad Peričníkem. A naše boží ubytování, penzion Repanšek, rozhodně doporučuju. Vevnitř mají opravené pokoje, moderní, krásné, je tu velký prostor na parkování, v ceně je i snídaně, kterou připravuje paní, takže úplně boží.